Dámy a pánové, vítejte u show, která je tak žhavá, že jsem si tady vzal svoji gondolu a vyrazil jsem na zdejší Berounku a tam jsem chytil pár mořských vlků. A jak poznáte mořského vlka, si povíme v dnešním díle. Jestli to chceš vědět, neutíkej od toho YouTube. Pojď sem! A žít si vem. Tak přátelé, dneska si uděláme mořského vlka, to je moje nejoblíbenější rybka na grill, vidíte. Mořského vlka poznáte jednoduše podle toho, že veje jako vlk, jo. A ještě přitom dělá ocáskem, takže je to mořský vlk, ano. A Michal nám ukáže, jak se vyndávají žábry. A proč se vyndávají? Aby to nezhořklo. A to mám udělat v obchodě, ale nám to neudělají. Strašně jednoduchý, ale tam takhle. Vezmeš, zajedeš tou rukou a pokusíš se to vyrvat. A to. Choď do piče. Uděje všechny, prosím. To bude jednodušší. Co, Peťo? Mě to řeže, vole. Nestihnu se pomazlit ani s vodou, ani s limetkou. Teďka, hele, koukej, kouká. No. Co jsi udělal? Já z toho šoku. To se kozne tě. Pozor, on má ostrý ten hřbet, abyste se neřízli, ano? Tak. Teďka si ho nakrojíme takhle, aby se nám tam dostala ta chutička, no. S obou stran samozřejmě. To je prosím vás mořský vlk, který se jí i s hlavou, nebo aspoň moje žena ho vždycky sní i s hlavou, jak jí chutná. Jinak na grill ideální rybka, nemá moc kostí, má velký kosti, takže se výborně jí, prostě to sundáte z toho a jedete prostě parádně. Jinak kdo jí kůži, tak si to ještě musí samozřejmě odšupinovat, já kůži neřeším, nejím jí, takže nešupinuju. Ale já vím, že jsou lidi, co jí samozřejmě jí, takže tam potom je jasný, že to asi nechtějí s těma šupinama, jo. Pro čipunování máme lžíci, jak nám Honza ukázal. Ano, to se samozřejmě můžeme, nebo to se dá i takhle, že jo. Jako no. To nebudu dělat. No to mám seru. Jestli to chceš vidět, napiš to do komentářů, já ti pošlu srdíčko. A je to vyřešený. Pořádně je osolíme, nebojíme se u nich solit pořádně, protože jak mají tu kůži silnou, tak se nám to tam stejně nedostane přes tu, jenom přes ty nákroje, co jsme udělali a zevnitř. Takže osolit se nemusíte bát. Takže takhle hezky i do těch děr vetřeme. Pak se toho nebojte, je to výborný. To mi dělal milionkrát na malým grilu, na velkým grilu, na pláži, na ohni. Prostě můžete to udělat kdekoliv. Na bachom ty svině fakt řeže, ne? Teďka řízno, ne? No, už si zřízno. Ne, to je jeho krev. Teďka si vezem bylinky, my tady máme provencálský mix. Takže takový nějaký italský, je tam rozmarín, bazalka, šalvy, já nevím, co to možný. Tak to narveme normálně dovnitř, jo? To neřešíme vůbec, prostě to je dobré vevnitř, to se tam hezky. Nemáme moc. Tři půl louky. Syrový. Tak, pak tady máme bylinkové máslo, to si vyrobíte, anebo koupíte. Já jsem si to koupil. Ale nekupujte si to megle, to je to sračka. Pičovina, drahá pičovina. Tak a normálně to hlavně do těch hezkých dírek.
Dáme. Důležitý, aby to bylo v těch spárek, protože samozřejmě přes tu kůži se nám dostane prdlek, jo? Ale ryba nemá spárek. My jsme si ji udělali. Že to je na chuti potom úplně bomba. Ono to samozřejmě jako část vyteče, jo? To je jasný, ale... Nebojte se, nebojte se! Je to dobré. Takže na ubrousku máme olej. Namázneme si rož. My jsme si tady udělali trošku nepřímou metodu. Radši, protože to máme hodně rozpálení, ale mělo by to jít normálně napřímo. Ale ti to nespodíme, to bych, jo? Jenem. Sáska má kůži. No jasně, to nepálíme. Tak. Přikryjeme. A jedeme z každé strany tak 8-10 minut. Když máte větší kus, tak 15 maximálně, ano. A pak už to jdeme papat. Co dělám? Napiš do komentářů, co jsem teďka dělal. Ty vole. Já jsem pohodě, co vy? Oh, tohle miluju. Tak, takhle to oni přesně na pláži, ale tam samozřejmě dělají sardinky, takže ty jsou víc aromatický. Ale to úplně zbožňuju, ve Španělsku to dělají v těch starých člunech. Ajajajajaj! Tak kůže. Je v pohodě. Tohle má, no ne, to je dobře. To je dobře, tak no. To má být. Tak to má být. Kluci, ne, nemluvte u toho, když se pečete. Přestaňte. Dobře, přesně. Ne, nedělejte si z toho jídla srandu, kurva. Berte to vážně, položili oběť za to, aby se smohl najíst. Tak proč se nachováte? Zase z téhle strany maximálně 8 až 10 minut, ale my si to hlídáme prostě, jo? Může to být dřív, to je podle toho, jak máš rozpálený grill, vole. Chceš si to hlídat. Jestli to chceš na stopáže, jiný kanál, měj se krásně, čauky. Jestli chceš dostat tady, dej odběr, paleček a seš náš kamarád. Jinak ne, jinak uděláme home run! Máme to hotovo. No, opatrně, oni se nám hezky v těch nákrojích budou rozpadat. Tohle to je prostě muzikál století. Oh, oni to česnekem, bylinkama, no mé, Itálii cítíš. Nebo Řecko, co máš rád, prostě tam, kde to dělají. Soudruzi a soudružky předvedli vítězoslavný mořský tanec. Šupinka jedna, nebají. Je to nádhera. Muzikál prostě. Dan Hulka, ty vole, už mě volá. Nemám na tebe čas, sorry, položil jsem mu telefon. Prostě tohle je Drákula mezi všema rybama. Nejlepší ryba na grill, stačí chvilička, pohodička, krásně to voní, chutná to výborně, to prostě je žravý. A lidi, když jim to dáte, tak vám říkám, že to sežerou i s tou hlavou. No to je, prostě toho je málo, i když je to takhle velká ryba. Takže kamarádi, jestli jste doposud nedělali rybku na grilu, tak si určitě udělejte si mořského vlka nebo pražmu. Mám radši vlka, protože se lípí, ta pražma není taky špatná, ale prostě je to trošku zase jiná ryba. A jestli se vám video líbilo, dejte tady dole odběr, dejte si tam zvoneček, přijde vám upozornění na to, že vydávám nový video, je to každou neděli, časem i ve středu, jako to bylo dřív, ale prostě bohužel momentálně karanténem, takže jsme v karanténě. No a určitě letisko, dej tam paletisko. Jo, taky se podívej na moje sociální sítě, Facebook, Instagram. Přijdej si tam k nám, je nás tam už spousta, můžeš komentovat, posílat fotky toho, jak vaříš ty. Buď to něco, co si vařil sám a my se třeba inspirujeme, anebo naopak, jestli jsi se inspiroval ty od nás a něco jsi si udělal. Tak, teď jsem to dělal hiphoper, protože dneska, jak mám tu mikinu, tak jsem trošku Eminem, chápeš? Pík do tebe. Tak, a já dožrám. Ty vole, tohle to je, vole. To je Zac Efron, vole, muzikál ze střední, vole. Voní to dá, nádherně. Kuda, to je. Fakt se nemusíte bát ty soli, protože tam vevnitř přes tu kůži se dostane jenom minimálně. Kurva! A tady to spát. Dobrý.
Hele, pojďte si klidně dát, je to fakt úžasný. Já si dám, ale. Už na dotek je to hrozná věta. Nevolete. Věta. Fakt tohle, super. Vždycky mě potěší, že se něco povede jako vždycky, ale jsem taky dělal hodněkrát tohle rybu, víš? Ale skurvený kuře, má to mě. Píča kuře! To vystřihnu stejně. No. No a prostě takhle krásně to sundáváte, pak to jenom otočíte. A nejsou tam žádné kosti, jako občas malá jedna, nebo nějaká ta šopinka, když jsem se to, ale... To je úplně, to není problém. Ne? Takže můžete i dětem to dát, úplně v klidu. I babičce to můžete dát. I babičce s koronou. Já úplně jsem si vzpomněl teď, jak jsem byl v Itálii prostě. Nebo ve Španělsku, dávat se to na pláži. Ty sardinky, jo. Tam je pečou na klacku. Je úplně stejný prostě, tam cítíte to moře. Česnek, bylinky. Pohoda. Nic víc, nic míň. Tak ať už odevřou ty hranice a můžeme jít do prdele. Jsem tu rád, Čecha, jsem tu rád. Já jsem tady doma. Ale kurva, občas taky zdobovali TV. Tak já bych šel taky na chvilku ven někam. K moři. Na 14. Pak se zase vrátím. Tvoj. Pane Babiš, pak budu platit daně všechno. Ale pusťte mě kurva do Itálie.